Tak, čau. Franta Bartoně. Takže budu natáčet takovýhle video, jo? A doufám, že se vám budou líbit, protože je to moje specialita. Doufám, že se mi odberete, protože já budu natáčet videa o FIFU, NHL 15, Simpson 3 a tak, chápete to? Potom budu třeba, co budete chtít, prostě Minecraft, závody a třeba GTA budu natáčet, tak chápete to? Takže prostě takový a musím se mě najít prostě. Takže chápete to? No to zadne já. Teďka na chvilku jdu do 50. Chápete to? Já jsem natočil jednu video. Hrvačka 3D se to jmenuje. Jo. Takže chci, abyste si mě odebrali, tak si to vymaž a pomstím se vám. Takže nazdar, takže zdar.